Dámy a pánové, vážení příznivci našeho divadla, já vás zdravím u nového formátu, nového pořadu, který jsme si pro vás připravili. Nazvali jsme ho Cesty. Mně došlo s naší dramaturgyní Kateřinou Suchanovou, že vlastně o svých kolezích úplně mnoho věcí nevíme, jak se dostali k divadlu, jakými peripetiemi procházeli. Tak jsme se rozhodli, že každý díl věnujeme našemu herci, herečce, a on tak zavzpomíná, co ho vlastně na tuto dráhu k této profesi přivedlo. Vidíte, že jsme si nechali postavit, já doufám, že útulný a sympatický pokojíček. Je to pokoj z detektivky Agáty Christie a pak už tam nezbyl ani jeden, tak já doufám, že tady nedojde k žádné vraždě. Máme tady dokonce čaj a já zároveň přivítám svého úplně prvního hosta, a tím je herečka Veronika Bajerová. Můžu ti nalejt čaj? Určitě, děkuji. Dámy a pánové, abyste viděli, to není rekvizita, to je skutečný čaj. Děkuji. Vilmach, broskvový. No a Veroniko, já si teda taky s dovolením naliju. Vítej, jak se ti líbí tady v pokoji? Já teda bych chtěla pozdravit všechny posluchače a diváky. V pokoji se mi líbí, bohužel teda v této instalaci nehraju, to mě trošku mrzí. Protože detektivku bych se zahrála ráda. A to nevíš, kdo zas o těhotní, takže nikdy neříkej. A přemýšlím, kdo by tam ještě tak jako mohl, ale myslím, že už to moc lidí nezbývá. A Karolina Frejdecká umí vždycky překvapit. Tak prosím tě, jak to přišlo k tomu? Jak došlo k tomu, že jsi žerečka? No vlastně úplně náhodou. Jako já jsem to neplánovala. Myslím, že to neplánoval nikdo z mé rodiny. Protože jsem se tak jako profilovala spíš jako operní pěvkyně. A to myslím jako vážně. Protože jsem jako aktivní děvče z Vrchlabí, z krkonošského městečka. Vlastně každý den měla nějaký kroužek a všechny ty kroužky byly v podstatě trošku umělecký. Takže já jsem jako měla asi 3x týdně tancování. Pak jsem měla 2x týdně zpěv, a to jednak solový, jednak sborový. Pak jsem chodila na hudební nauku a pak jsem chodila ještě na klavír. Takže byla docela šprtné. No, byla jsem šprtka. A tenhle tón, víš, takový jako... No, to jsou totiž jediné věci, které si jako pamatuju, jo. Posledně zjistíte, že si moc věcí nepamatuju. A díky tomu jsem vlastně chtěla, tím, že ten zpěv mě opravdu bavil, tak jsem chtěla jít na střední školu do Pardubic na konzervatoř, na operní zpěv, obor. Byla jsem se tam dokonce i podívat s rodičema, no a rodiče mi tak jako podsouvali nenápadně názor, že by bylo fajn si udělat nějakou normální školu, abych jako byla chytrá herečka, zpěvačka. Povedlo se to? To myslím, že musí posoudit jiní. Každopádně operní cesty se přerušily a já jsem teda šla na gymnázium ve Vrchlabí, které bylo humanitní, pozor, ne humanitární, to už jsem taky někde řekla, humanitní zaměření. Vystudovala jsem gymnázium a jelikož jsme se sestrou měli takový pořad pro naše rodiče a příbuzné, kde jsme většinou o Vánocích měli takové pásmo a hráli jsme na klavír, zpívali jsme, prostě všechno, co jsme uměli za ten rok, tak jsme jako narvali do jednoho pásma. Na flétnu jsem dokonce i hrála, ale to úplně nebylo dobrý. A já to pásmo moderovala. Zároveň jsem obdivovala hlasatelky a... Takže ty si teď připadáš jako Saskia. Ano, kalendárium. To taky tak pojmuju, protože já vím jenom data. No a moderovala jsem jednak ten pořad, jednak jsem si dělala i takové chytáky, že jsem třeba dělala změnu pořadu, jako ty hlasatelky musely umět, že to prostě nebylo jako nic jednoduchého. A takhle se sestrou jsme dělali taková pásma, která jsme si natáčeli na video, ne, na magnetofon tenkrát, ještě na magnetofon. A jedno ještě z důležitých věcí bylo, že jsem ráda četla zprávy. Což spočívalo v tom, že jsem si vzala jakékoliv noviny a četla jsem. Akorát jsem četla svojí rychlostí, která si myslím, že teď už je jako o 50% menší. A rodiče samozřejmě poslouchali vděčně, ale jako nebylo to vůbec možné vnímat. No nicméně mi bylo doporučeno a tak jako já jsem s tím souhlasila, že by bylo fajn se tímto směrem jako vydat. A tak jsem si říkala, tak já budu moderátorka. No a jediná škola, která byla v té době, kde se učilo moderátorství, byla Vož herecká v Michli. Ale to už bylo poté, co jsi vystudovala tu humanitární gymnázium, školu. Ano. No a tam jsem teda vyrazila.
A tam vlastně byl obor herectví a moderování. Mě zajímalo to moderování. A myslím, že jsme měli skvělý pedagogy, a to teda jako teď myslím opravdu vážně, a strašně mě to bavilo a chtěla jsem vlastně být ta hlasatelka, jenomže než jsem to dostudovala, tak tu hlasatelku zrušili, že jo? Takže hlasatelka tím pádem padla. No a naštěstí jsem, než jsem začala psát do jakýchkoliv divadel, tak tenkrát vlastně ředitelé různých divadel oblastních chodili a dívali se na absolventská představení. No a přišli se podívat z Příbrami na představení Tanec na konci léta. Absolventskou roli. Absolventskou roli Kristu jsem měla, to si ještě pamatuju. Tady mám právě nějaké fotky, můžu teď? Tak jo, pojďme ji ukázat. Diváci, samozřejmě uvidějte Krista, jo? To je Krista. Tady jsi jako hodně mladá. Tak. Čas nezastavíš, veď? Čas nezastavíš. Tak ale pojďme ještě říct jenom operní pěvkyně. To si teda přerušila, ale ty se teď takovým jako obloukem k tomu vlastně vracíš, protože v mistrovské lekci zpíváš operu. Kdo to neviděl, dámy a pánové, tak tam zpívá dokonce Lady Macbeth od Verdiho, což si myslím je jedna, nebo tak jsem laik, na ucho mi to přijde velmi náročný. Zpívala to třeba Maria Callas a je to právě v inscenaci o Marii Callas. No a tvojí učitelkou není nikdo jiný než Dagmar Pecková, světová mezzosopranistka, tak to je ale docela zase, víš, jako to uzavření kruhu docela dobrý. No, je to jako hlavně velká drzost, jo. Protože já, když jsem ještě chtěla do těch Pardubic, tak Dagmar jsem jako neuvěřitelně obdivovala. Takže ve chvíli, kdy jsem dostala tuhle nabídku, tak jsem měla pocit, že to není ani jako možný. A ještě jsem si říkala, jaká to bude jako troufalost, že budu zpívat teda tu Lady Macbeth před tou Dagmar Peckovou. A Dagmar si tam vlastně ani neškytne, že jo? Ta jenom říká, jak je to hezký, jo, a hnusný. Nebo spíš ona tak jako říká, že je hnusný. Hnusný, spíš hnusný, no. A boxuje tě tak, tam, no. A tak různě. No. Ale tak kdyby přišla ještě nějaká nabídka, tak co jako? No jo, já jsem úplně nadšená. Já to miluju, když můžu právě propojit to aktivní děvče z Podkrkonoší a můžu to teď v tom zralém, bych řekla zralém věku, zúročit. A samozřejmě už ty nohy nejsou tak bitý a jak Dagmar říká, ty hlasivky se taky jako posouvají. Jo? Já jsem měla dřív pocit, že zaspívám úplně cokoliv a teď si myslím, že se to nějak jako zúžilo, ten rozsah. No, počkej, takže... A počkej, v přechodu. V přechodu? No to ještě nejsem. No ale to bude. dobře, takže... Cože to bylo za školu? Vyšší odborná škola herecká v Michli. Moderování. Herectví a... moderování. A můj herecký pedagog byla Jana Drbohlavová a Zdeněk Žák. My jsme byla taková vtipná skupina. Protože jsme mimo jiné, teda Tanec na konci léta nebyla jako nějaká legranda, ale další absolventské představení bylo od Goldonyho z Matky před dovolenou. Tak jo, no. Takže jsi byla, ačkoliv jsi nepsala, tak tě oslovili do Příbramy a tam si nastoupila do svého prvního angažma. Ano. A co se stalo? No, stalo se to, že jsem vlastně začínala muzikálem Jeptišky 2, protože už byl první díl, jako ta Příbram už dělala první díl, já jsem byla oslovená do druhého dílu, což režíroval můj milovaný Miroslav Hanuš, protože jsem si měla pak ještě další zkušenost na divadle a jako jeho režijní vidění a humor mám ráda. No a zároveň jsem se strašně styděla, protože jsem byla vlastně nová, že jo? No, já jsem měla nějaké zkušenosti malinký jako externí spolupráce s Národním divadlem a se Stavovským, kde jsme dělali jako elfíky třeba ve Snu noci svatojánském. Takže jsem najednou byla, ta spousta pozornost byla najednou soustředěna jenom na mě, protože tam bylo 5 jeptišek a z toho jedna praštěná amnézie jsem byla já. A muzikál to byl, myslím, že velmi úspěšný. Měli jsme 20-minutový potlesk na premiéře. A ta amnézie vlastně měla takové své druhé já, Loutku. A jeden velmi náročný výstup, trval asi 4 minuty, kterým jsem vlastně začínala to angažmá, byl, že jsem zpívala za sebe jako amnézie, zároveň za tu Loutku, vedla jsem s ní dialogy. No a já jsem se strašně styděla vůbec cokoliv ukazovat po té škole. A Miroslav Hanuš mi tenkrát řekl, že se se mnou zavře na zkušebně, dokud to neudělám. No a jak jsem se styděla, tak jsem to radši udělala, protože jsem si nedovedla představit, že by byla zavřená na zkušebně. No a tady mám právě fotky, zrovna to je ta moje Loutka. A to jsem měla strašně ráda. Takže amnézie a... jak se jmenuje? To byla tak... já myslím, že se jmenovala... já nevím, jak jsem se nějak jmenovala. No každopádně kostýmy dělala Samiha Malehová, tu mám taky moc ráda.
a ty Jeptišky, měl jsem tam živou kapelu a bylo to moc jako hezký představení, myslím, že i pro mě zásadní, protože spoustu rolí poté si třeba nepamatuju, nebo nepamatuju si děj hry, ale ty Jeptišky a pak ještě Bezroucha, co dělal pan Hanuš, to se vlastně tady taky teď hraje, nebo hrálo v Boleslavi, tak tam jsem hrála Brooke Ashtonovou neboli Vicky a to bylo taky jako jedno ze zásadních mých představení. Tak. Co přišlo potom? No, pak přišly různý Mančinky, Márinky, Dorotky. Pořád mluvíme o Příbrami? Ano, to jsou všechno, já jsem byla v Příbrami vlastně 5 let. To bylo vlastně jediné mé velké angažmá, pak jsem šla na volnou nohu a během těch 5 let jsem hrála samé naivky, copaté. A filozofskou historii tady zrovna vidím třeba, to bylo taky jako zpívání, to jsem taky měla moc ráda. Jo, vypadáš jako Mančinka. Mančinka, no. Taková ta jako šprtka, ano. Ale a... Jako jestli jsi byla taková v dětství, nepřijde ti, že vlastně to bylo dobře obsazené? Jo, určitě, já si myslím, že jsem ani v té době nemohla nic jiného hrát, protože já jsem neměla žádné zkušenosti, že jo, jako jenom ty naivní. Taková šprtka, co zpívá a tančí. Ano, no, Ty vůbec nepiješ ten čaj? Jo, já si dám. Je výborný, já si mu Já ještě tady musím ukázat Škola základ života, tak tam si teda nepamatuju přesně, co jsem hrála, to tady není napsané ani. To nevadí. Ale to jsem měla taky ráda. No a tady hodně jako mám hudebních věcí, tady ještě teď, to už jako z pozdější doby, Radusa Mahulena, tam s náma hrála tvoje oblíbená Zora Jandová. Já jsem hrála Priju, ona mi vlastně hrála matku, že jo? Já nevím, já v tom nehrám. Ne, to nevadí, to škoda. No ale, no a zásadní role pak přišla ještě v Dvojhlavém Orlovi, kdy vlastně hostující František Laurin, režisér, mi dal první vlastně zápornou roli po všech těch naivních Dorotkách a Mančinkách jsem hrála zrádkyni královny, tak to jsem měla hodně ráda. Dvouhlavý orel, musíme říct, je hra, kterou napsal Jean Cocteau, ano, je Cocteau. To tak? Mm-hmm. A pojednává o císařovně Sisi, ano. Kterou zabil nějaký také ten revolucionář Pilníkem, jestli si to dobře vybavuju z dějepisu. Je to tak? Já si to nevybavuju, ale věřím ti. Já byla Edith von Berg, to si pamatuju. Takže mrcha. Mrcha. Na malé scéně. Ani nemá žádný copy, to je pravda. Ne, to naštěstí ne. No a tak tady jsou jako fotky právě z toho Roucha, to jsem měla hodně ráda, to byla velká legranda. Mirek Hanuš si s ním dal hodně práce, hráli jsme to natočně, takže se vlastně zákulisí i to, co se odehrává, že to je vlastně hra, která se pojednává o zkoušení hry, že herci hrají herce. Tak se dělo v jednu chvíli, vlastně neustále jsme hráli všichni, protože jsme hráli jak zákulisí, tak to, co se děje na jevišti. A Mirek Hanuš to měl vyšperkovaný, protože to bylo opravdu na repliky, se točila točna, kterou krásně využil v té Příbrami. Bohužel se to hrálo velmi málo, protože tam byly nějaké jiné zákulisní asi věci, které tomu nepřáli. Ty jsi teda hrála roli, kterou tady hrála Hana Marie Maroušková a pak tu za ní převzala Lucie Končoková, takže Joukiny to hrály. No. Taška, krabice. A pak jsem hrála, a to jsem měla moc ráda, to představení Podivnou paní Sevidžovou, a to jsem měla tu čest se potkat na jevišti s Ninou Divíškovou a to jsme taky teda nehráli jako tolik, ale bylo to moc hezký představení. Tady diváci si můžou vybavit od nás Ninu Divíškovou z inscenace Dům Bernardy Alby, kde vytvořila roli Marie Josefy. Myslím, že skvěle. Jo. No a tohle je nádherná fotka. No, já totiž také samozřejmě jsem absolvovala několik pohádek, jak v Příbrami, tak po Příbrami jsem vlastně začala spolupracovat s divadlem Anfas. No a tady mám Sněhovou královnu, kde jsem hrála Gerdu. A to bylo na malé scéně. Čili Mančinky a ty copatý, jedna mrcha a pak tyhle ty, jo? Pak tyhle ty, no. Děti jako. Děti, skřítci v Anfasu. Pak ještě vlastně po angažmá v Příbrami jsem byla na volné noze a tak jako jednou nohou jsem byla v divadelní společnosti Josefa Dvořáka, kde jsem hrála Strakonického Dudáka. A spidlou v zádech. To asi ne Dudáka, ne? No, jak se jmenuje? Ta se jmenuje Dorotka. Dorotka. No takže taky zase, jo, sopatá. No a pak jsem byla ještě jako, ale to byly jako malinký role v Dlouhé v divadle. No, tam jsem hrála třeba v Maškarádě a v Soudných sestrách, režírovala Hanka Burešova. Takže,
Příbram, pak Volná noha a pak teda Pepa Dvořák, co jsi teď říkala, no, co bylo dál. A pak já jsem se ještě jako živila chvíli bubnováním, vlastně v takové bubenické kapele tam Batukáda, Miloše Vacíka, tím jsem se taky živila. No a to pozor, to se můžeme zastavit, protože dámy a pánové, to je náhoda, protože tam Batukáda s námi pravidelně spolupracuje, když máme festival na dosah a je takový to zahájení, kdy se jde průvodem od divadla na hrad, kde nám zástupci města předávají klíč od bran města na následující 4 dny, tak právě ty rytmy, to, co samba tomu dává ten život, ta brazilská samba, tak to dělá právě ta tam Batukáda. Oni jsou ještě tam orchestra. To je vlastně kapela, kde zpívala moje spolužečka. Ale to je taky od Miloše Vacíka. Ano. Tak tam jsem chvilku byla a plus jsem se věnuju dabingu, to je asi od roku 2000-2001. A načítám audiovizuální podobu časopisu Respekt. Jsem tam nějakou knížku. Počkej, já teď teda ten Respekt, to je hrozně zajímavý, ono to moc lidí neví. Já si můžu jako koupit Respekt, ne jako noviny, ale jako, že se to poslouchám. No, na Audiotéce si vlastně můžete buď předplatit, anebo... Ty mi vykáš? Já myslím, že všichni. No ty určitě taky. Koupit jednotlivá čísla. To je teda, myslím, jedna z nejnáročnějších profesí. Já občas taky načítám knihy pro mluvící knihu, což je spolek, který vydává knihy pro nevidomé. Ty, co nevidějí. Já tomu rozumím. Ne, nevidomí. Prostě ti, co nemají zrak. No, nevidomí. Jo, nevidomí. No. A je to strašně jako těžký. A jednou jsem za tebe zaskakoval v tom Respektu. A to je teda jako peklo. Protože jednak, aby to číslo bylo nový, je to teď, prostě teď to vychází, tak vám to vlastně posílají během toho načítání, to si nemůžeš připravit doma. Super zapadlo. Takže to vlastně čteš na první dobrou. A já si pamatuju, že já jsem tam měl článek, že nějaká vietnamská mafie a Hung Pyong přišel do domu Shonga Kyonga a společně šli. Já jsem v životě nebyl tak spocený, takže to je obdivuhodný a je to strašná jako nálož. Že to člověk opravdu začne v 9 a ve 3 jako končí, úplně vymluvený, načte, kolik je to, 50 stran třeba? 50, 60, no většinou tak jako nám vyberou, není to celé číslo, vyberou nám půlku, já nevím, 12 článků, 17, jak kdy. Vlastně zajímavá témata, uzávěrka je třeba až v pátek, v sobotu dopoledne, nebo v pátek večer, proto je to takhle aktuální, proto se vlastně na to nedá připravit. Já samozřejmě mezi články si aspoň nějaká cizí jména vyhledám, ale vyhledávám to na různých místech, takže pak občas někdo se ozve, že se to čte jinak, ale to opravdu není v našich silách. A co si myslím, že je jako těžký, protože to není jako, je to novinařina, ale vlastně požadavek je, abychom to vlastně četli bez emocí, protože aby jsme nepodsouvali tomu posluchačovi náš třeba politický názor, tak jednak to je vlastně, jako ta disciplína je v tomhle těžká. A pak je ještě, ty články jsou různorodý, protože tam je jeden článek, který je o nějaký výzce a třeba co se děje, já nevím, teď nic nenapadá, ale v té výzce třeba prostě s územním plánem, nebo jsou tam takový obyčejný jako příběhy. A to třeba píše Ivana Svobodová, která píše takovým lidovějším způsobem, má dlouhá souvětí a čte se to jinak, než zase třeba novináři typu Petr Třešňák, kterýho já miluju, protože ten píše hodně o psychologických tématech, o autismu a podobně. A nebo klasičtí novináři, jako, nebo jsou tam prostě témata, kdy se píše zase, Pavel Turek píše hodně o různých kapelách. A to jsou kapely, které já třeba znám Madonu, že jo, ale neznám prostě. To není kapela. No to není, jako chtěla jsem říct zpěvačku. Prostě neznám jako spoustu kapel, které se tak jako zvláštně píšou, že nevíte, jestli to čte, je tam třeba nějaká číslovka, nevíte, jestli to máte přečíst anglicky, nebo nejhorší jsou jména, které jsou možný číst německy, anglicky a pak zjistíte, že se ten člověk narodil třeba, já nevím, ve Švédsku, jo. Takže v tomhle to je někdy jako záludný, ale zase věřím, že jsou posluchači schovývaví a že není v našich silách všechno obsáhnout, ale myslím, že málo kdo ví vůbec ten průběh a ten zrod těch
těch článků, že vůbec nevědí, jak se to myslím, že to je jedna z nejtěžších hereckých profesí, protože u té knížky, já to vím, když na mě jde krize, jakože já fakt jako nedám v tahu víc jak 4 hodiny, já pak neřeknu bez zakoktání ani svoje jméno. A vím, že když to přichází, tak to člověk jako opře trochu o emoci, jo? Jakože ví, že tady je dialog a že si může zvolnit. A to u těch prostě novin nejde, není možný, protože v tu chvíli na tebe začnou zrže řvát, že tomu už podsouváš právě nějaký význam a nějaký svůj postoj. Názor, no. Ale jako hodně často se mi stává, že taky už mi skáčou písmenka, že nemůžu, to prostě se musí dělat pauza, musím jít na vzduch, musím si zacvičit, krční páteř si rozcvičit a teď třeba ještě v rámci toho, že šetříme přírodu, tak jsme před několika lety už opustili papírovou formu, ale máme takový jako čtecí zařízení, já nevím, to je tablet, nebo co to je? Tablet se tomu říká. No, to není úplně tablet. Je to tablet a je to peklo, protože to takhle ti odskočí stránka. No, přesně, nevíš, to se mi stalo. A já nejsem technický talent, takže já udělám a teď jsou prostě kvůli tomu střihy. A nebo další úskalí je, že se tam nezapíšeš žádný prostě svoje poznámečky, nebo jak se to čte, nebo nějaký notový zápis takový. Takže jo, takže dubbing, audio, noviny, knihy a tak. No a co dál? No dál, tak dál jsem se ocitla tady, což jsem strašně ráda a baví mě to a vlastně jsem za to vděčná, že tady můžu jednou nohou být s vámi. Jak jednou nohou? Na půl úvazku, tak si říkám jedna noha. No ne, to jsi jako na obě nohy, no jako já na půlku úvazku. Tak já vím, že jsi tady jako... Tak jako mám pocit, že jsem jednou nohou. No. A co to tady máš v těch deskách ještě? No to už jsou takový, vlastně přinesla jsem ještě programy. Tak programy se koukat nebudem, to už jsme všechno... No jsme všechno probrali, podle mě. A tady ten máš třeba dvakrát. Kde? To se ti hodně líbilo, no. A jo. Do hlavy oral dvakrát. No tak to se mi hodně líbilo, no. A ještě tady mám takový jako programeček ze školy. No a tak mi řekni, to je teda minulost. No to je. Došli jsme do dneška. Tak mi řekni, kde by ses jako viděla třeba za dalších, kdy jsi absolvovala? A to mám napsané, absolvovala jsem v roce 1999. No, tak to už jsi taky docela vystřílená puška, protože jestli dobře počítám, tak to je hodně. Už... No, 21 a ještě moment, let. Já tady mám vsuvku, ještě jsem vlastně zapomněla moji operetní dráhu v Hudebním divadle Karlín. A to bylo co? To bylo v roce 1997. A tam jsem byla ve sboru, dělala jsem konkurs do My Fair Lady a do Netopíra. No a to jsem teda právě taky zapomněla, tady koukám, že jsem si to tady napsala, tak to bylo taky zásadní. To mě hodně bavilo, protože to jsme měli jako paruky a to bylo takový jako hodně všechno moc v tom Karlíně. A pamatuju si šatnu s paní Renčovou, to byla maminka Filipa Renče, to byla jako zdejší subreta, od které jsem se naučila všechno, měla jsem tam župan svůj, to byl můj první župan v divadle, už mi ho teda nikdy nevrátili. Počkej, no. Hračka musí mít župan? Já si myslím, že jo. No. No. A tady ještě nemám, vidíš. Možná proto, že jsi tady na tu půlku. Jednou. No, takže ty se stal, co bude. Ještě teda, teď jsem si vzpomněl, že paní Krečmerová říkala Petře Nakládalový, naší herečce, která teď už dohrává, nebo teď je zase na mateřský, ale dohrávala Muže v offsideu, tak říká, Péťo, každá herečka musí mít kulmu. Máš kulmu? Doma? No ne, v divadle. Ne, nemám kulmu. No? Tak tohle se moc kulmovat nedá. Tak jo, tak pojďme říct, teď je rok 21. Tak kde by ses ráda viděla, až tady budeš zase sedět v tomhle našem pokojíčku, v roce 41? Tak jako za 20 let, jo. No, jsi dobrá informatiku. No, ne, ale tohle ještě zvládám. Takže to mi no, bude, no... Já bych to asi... Já se vůbec jako nikde nevidím, jo. Máš sny? Myslím herecký. No, já mám ale sny, ale to už jako nestihnu třeba jako, tak myslím si, že Mariša už nebudu. Ale taky bych řekl, že ne. Už ne, veď, ani za těch 20 už vůbec. Možná Lízalka. Lízalka, No, ne, já myslím, že třeba ta podivná paní Savidžová je fajn. Jako to, co hrála, ale no, Nina Divišková.
To by se mi tak líbilo. Ale máš jako sny, jako vysněný role, protože já se občas herců ptám, o čem sní, a spoustu jich řekne, že žádný sny nemá, což mně přijde zvláštní. Mě třeba někdo tuhle otázku nepokládá, já bych na ní hrozně rád odpovídal. Tak jdi, se chceš. Ale to je pořád o tobě. Jo, tak jo. No já vlastně jako tak konkrétně taky jako třeba čerpám z těch věcí, které jsem měla možnost potkat během toho, té své cesty, takže podivná paní Sevičová by mě lákala z těch starších her, ale myslím, že pro starší herečky jako ta práce není třeba tolik jako zajímavá jako pro starší herce, chlapy. Není, no. Hlavně je vás hrozně moc. Moc, no. Tak on to znovu odpadne během těch 20 let, ne? Ne, hereček obecně je jako pak hodně. Já nevím, ty chlapy se někam ztrácej a hlavně si vem, nevím, si rána, tak tam máš Roxanu, ta je mladá, a pak už je tam jenom Dueňa a prostě celý pluk gaskoňských kadetů. Shakespeare, to samý. Ale třeba Bernarda, co si dělal, nebo Mikve, to jsou všechno věci, které by mě zajímaly. Jako za 20 let si myslím, že bych je, tam jsou role, které bych mohla jako hrát. No, tak Maria Josefa třeba. Každopádně řeknu, co Veroniku tady čeká. Bude na podzim zkoušet jednu z rolí připravovaném muzikálu Donaha, jak se jmenuješ? Tyjo, teď jsem zaskočil. Počkej. Takže, dobře, je to jako jedna z výrazných ženských rolí. Takže tím... Georgia? Já nevím, to je tvoje role. No, tak já ji to ještě nestuduju, že jo? Georgia? Ano, nestuduje, už sice absolvujeme korepetice, ale ne, ještě to nestuduje. Takže ji uvidíte na podzim v téhle velké premiéře. Jaký je ten čaj? Ten je dobrý. Počkej, ten je dobrý. No ne, jako je blbý, že jsem se nespomněla na tu roli, ale tohle, ten čaj je dobrý. Jo. Tak máš dopito? No, téměř. Tak dopí. Dámy a pánové, to byl náš první díl vzpomínání herců a hereček na jejich cestu k divadlu. Na to, proč vlastně dělají divadlo, proč se odhodlali jít vést tu Tespirovu káru. Já se budu těšit u příštího vydání, anebo možná to nebudu já, možná to bude Kateřina Suchanová, protože my jsme si to zatím na začátek rozdělili tak, že herečky zpovídám já a herce zpovídá Kateřina, tak aby to bylo genderově vyvážené. Děkuji ti, dopíš si svůj čaj. Děkuji. A my vám děkujeme za pozornost a budeme se těšit zase příště. Naschledanou.